velice gratulujeme, protože 3 prémie, no komu se to stane, to už nám předvedl pan inženýr Judita v minulých letech. Takže opravdu dneska velice nestěží. Vidíte, že se vyplácí se hezky koní krycí a opravdu koně se prezentovaly teda velice pěkně. So, dann wieder sehr viel Dank für die Präsentation aus Holland. Waren hier diese 2 junge Hengste, die Zweijährige. Ještě prosíme, aby Milton sem šel blíže, aby mohl dostat tedy prémii. So, dann nochmal vielen Dank an Christi Dressen aus Holland. Für sie kam so ein langes Weg. Wie habe ich schon gesagt, fast 1000 Kilometer. Ja, das ist schon etwas. A nyní nám sem přichází paní Jiří Kroupěl, Milton Kinský a prémie. A prémie pro Miltona Kinského. Takže ano, hřebec se chová jako hřebec, což je správné. Jinak ještě jste slyšeli, že tento hřebec je na prodej, takže kdyby někdo měl potenciální zájem, tak určitě to bude fajn a skoro to bude škoda takového prodávat. To by si měl říkat ještě rozmysl.